Určitě nebude nic příjemného pro současného předsedu vlády. Navíc se tam se udál nový korupční případ. Poslanec vládní stravy byl zadržen hlavním úřadem pro boj proti organizovanému zločinu za to, že si vymohl 50 tisíc úplatků za to, že se tlačil na jednoho vládního úředníka, aby dal dotaci. Já myslím, že tady máme někoho, se konečně posílání provině. A ještě k tomu byly začeny dva zaměstnanci té centrální instituce pro boj proti mafii, kteří v tomto případu jeli s poslanci. Zahraniční politický komentátor Českého rozhlasu Jan Milan Slezák. Děkuji. Na stranu. Prosím, na viděl. Tým profesionálů ve studiu i v terénu. Souhrn toho podstatného a zajímavého. Živé zpravodajství z míst, kde se právě něco děje. Vlastní kauzy z politiky,